Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Důležitou součástí v boji proti nádoru prsu je prevence. Jako šíření osvěty o této nemoci prošel v Klatovech další růžový průvod. Město Klatovy uspořádalo 9. ročník Avon pochodu. Ten se konal v rámci projektu Zdravé město. Tímto pochodem vyjadřujeme solidaritu s těmi, kteří zákeřnou nemocí onemocněli, anebo s ní nyní ještě bojují. Na Avon pochodu každoročně ve spolupráci se Střední zdravotnickou školou v Klatovech máme stánek, můžete si vyzkoušet samovyšetření prsů. Máme tady modely, na kterých se to krásně dá vyzkoušet. V loňském roce, byť za všech omezení, za přísných omezení, jsme Avon pochod nepřerušili. Přeji vám všem, kteří jste se zúčastnili, hodně zdraví, hodně síly, hodně optimismu. Já vám děkuju za tu odvahu jít možná i v dešti. Jsme tady proto, abychom vyjádřili, že to prostě té rakovině prsu nedáme. Chtěl bych poděkovat městu Klatovy, které je jediné po Praze a organizuje takovouhle záležitost prevence prsu. Uvidíme se určitě v závěru pochodu v městském parku, kde je pro vás připraveno spoustu výher. Velmi jednoduše, všem na zdraví. Na zdraví, ať tě slyšet jako cinka. Růžový Avon pochod projde ulicemi za pochodu dechové kapely. I v tomto ročníku byl v prostoru u hradeb zasazen keř. Tentokrát to byl rododendron. Prevence nádoru prsu je velice důležitá záležitost a opravdu za 19 let činnosti Mamocentra vám mohu potvrdit, že to má veliký smysl, takže přeju vám všem dobré výsledky a tím, které budete mít nález nádoru prsu, věřte, že s tím umíme pracovat a že vás umíme vyléčit. Já bych chtěl zdůraznit, že ani v té době covidové, byť jsme museli učinit řadu opatření, udělat ho v menším rozsahu, tak jsme na tuto akci nezapomněli a považuji to důležité minimálně ze dvou důvodů. Jednak povzbudit ty, kterým není v danou chvíli příliš veselo, a pak také upozornit na to, že české zdravotnictví právě v tomto ohledu je na vysoké úrovni a je schopno nejen dát naději, ale také vrátit do života ty, které měly smůlu a onemocněly. Podporu pro lidi s touto nemocí v Klatovech nabízí spolek Beseda. Sídlíme pod nemocnicí, naše spojení najdete na facebookových stránkách a máme poradnu, máme klubovnu, kde si můžete přijít a odreagovat se, vyrobit si dárky, přijít na přednášky. Každý si tam může najít to, co by se mu moc líbilo a čím by se zabavil, aby nemusel myslet na každodenní starosti a na jakoukoliv nemoc. Tentokrát zakončíme pochod v Merkadinových sadech. Na závěr zahraje skupina Duo Verona. Děkujeme všem, kteří se zúčastnili a kteří vydrželi i na 9. ročník pochodu. Děkujeme všem sponzorům a všem spoluorganizátorům. Chcete znát dění z vašeho regionu? Sledujte Televizi Film Pro. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu, bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. A co bych tak asi vzkázal divákům Televize Film Pro? No, mějte se dobře, mějte se rádi a buďte zdraví. Prostřednictvím internetu se můžete dívat kdykoliv a kdekoliv.
jsme s vámi v každé době. Televize Film Pro.